Tohle je video pro tebe. Zahřívající video jako teplá peřina. Ano, pro tebe. Ty, kdo žiješ v iluzi oddělení. Je to pro ty, kteří mají uši ke slyšení. Vzpomenout. Vzpomni. Vzpomni. Vzpomenout si. Pomni. Vzpomenout si, ale jiným způsobem. Než jaký tomu zdánlivý někdo dává význam. Protože není, kdo by si vzpomněl. A když říkám, já vím, že nemůžeš si vzpomenout, tak ve skutečnosti nevím. Je to jenom to, co je řečeno. To se tak říká. A jestli to ty slyšíš nebo neslyšíš, na tom vůbec nezáleží. Je jenom to, co je slyšeno. Vzpomenout, zapomenout. Na mě. Jako individualitu. Iluze oddělení. Která je naprosto v pořádku. Že to vypadá, že já tu jsem a ty tu jsi a ty posloucháš. Ale je to pořád jenom jedna energie. Jedna energie. Jedno, pořád je to jedno. Takže jestli je to slyšeno nebo to není slyšeno, je to jedno. Absolutně na tom nezáleží, je to naprosto svobodné. Protože je to pořád to jedno, co se objevuje jako cokoliv, co se objevuje jako energie, objevující se jako člověkování. Energie objevující se jako mluvení, jako poslouchání. Jako iluze oddělení. Ale nikdy nebylo nic od ničeho odděleno. Ani ty nejsi oddělený od toho všeho, co se děje. Může se to tak zdát. A je to naprosto v pořádku. To je ta hra, ta iluze. Že je to oddělené. Nějaká těla. Ale je to pořád jedna energie, je to pořád jeden. Nemůže si na to nikdo vzpomenout, ale může. Vzpomni. Vzpomni. Jiným způsobem, nepředstavitelným. Pomnít se. Je to jedno. Pořád je to jedno. Není, kdo by se v tom snu probouzel, ani kdo by toto potřeboval slyšet. Žádná potřeba někomu něco sdělit. To prostě není možné. Je to a není to možné. Je to možné ve snu. O oddělení. Ale nikdo tady není a nehraje v tom žádnou roli. Je to prostě energie objevující se jako dělování. Jako těličkování. Energie objevující se jako člověkování.
mluvení, cokoliv. Je to pořád jedno, je to pořád jedno, jedno. Jedna zdánlivá energie. Pořád jenom snění. Ani snění to není. Protože mluvení o tom, že je to snění, je jenom to, co to je, mluvení o snění. A nikdo to nikomu nezděluje. Nikdo se nemůže probudit. To, co to je, už kouká skrze tvoje oči. A je to. Jenom to, co to je. Nejsou to tvoje oči, jsou to objevující se oči. Jedno, které má mnoho očí. To množství je matoucí, že? Tak kolik nás tady vlastně je? Nikdo a přitom všichni. Je to jedno, nezáleží na tom. Nezáleží na tom, jestli to někdo uslyší, pochopí a ucítí. A probudí se. Protože tady není žádný jiný. Žádný jiný tady není. Je a není. Zdá se množství, zdá se jiný. Zdá se za mnou jde energie jako jdoucí tělo. Objevující se chození. Od někud někam. Ale je to pořád jedno. Jedna energie, pořád jedna. A tak je to všechno jedno, i co se v tom objevuje, jak se to děje, proč se to děje. Všechno je to jenom součást snění. Snění, protože není. Nic pevného, nic reálného, čeho by se dalo chytit. Není to potřeba. Je to zjevení takové, jaké to je. A je to jedno. Pořád jedno. Cokoliv se v tom objeví, tak po mně je to pořád jedno. Papáš taky tady ty srdíčka. To mi tady prorůstají lavičkou, to nikdo nepočural, neboj. To je největší noční můra. Papání tady těch srdíček. Když si to počural. Pes. Ale i tak je to jeden. Je to pořád jedno. Pořád jedno. Nic to neznamená a nemůže to samo sobě ublížit. Je to tak svobodné, že si to může hrát, jevit se nesvobodné. A může se to jevit jako potřeba někoho probudit, někomu něco sdělit a oddělovat. Ha ha ha.